Další omezení kvůli koronaviru. Většina z nich začne platit s půlnocí a potrvají do 3. listopadu. Vláda se na zpřísnění opatření shodla až po několika hodinovém jednání. Omezení se dotkne škol, barů a restaurací, shromažďování osob i nošení roušek. Za pondělí v Česku přibylo 4310 prokázaných případů nemoci COVID-19. Celkem už se s koronavirem nakazilo 121 tisíc lidí. Je predikce v tom, že pokud se nám podaří dostat na reprodukční číslo v průměru za 7 dnů na 0,8, tak bychom se mohli zase vracet k těm provozům, o kterých jsme dneska rozhodli. To rozhodování samozřejmě bylo složité, ale myslím si, že máme jasnou vizi, jak se vrátit do normálu, a já jsem přesvědčen, že se nám společně s vámi vlastně to podaří. No a podrobněji už nám teď ta jednotlivá opatření představí můj redakční kolega Tomáš Polák. Tomáši, vítej, dobré ráno. Dobré ráno. No tak začněme u škol, protože to je asi to opatření pro nejvíc Čechů citelné, řekněme. Říkali jsme, že od zítřka zůstanou všechny školy uzavřené. Co ošetřovné? To je asi první otázka, která každého rodiče napadne. Všechny školy, pozor, s výjimkou těch mateřských škol. Ano. Ošetřovné, tak včera už se to zmínilo, že by měli dostávat rodiče 60% základu výdělku, minimálně však 400 korun denně. Slíbil to včera premiér Andrej Babiš na té tiskové konference, která začínala pozdě večer. Podle zákona mají rodiče nárok na ošetřovné na 9 dnů, u samoživitelů to je až 16 dnů. Asi nejvíc ta opatření dolehnou na restaurace a bary, když se budeme bavit o tom ekonomickém dopadu, tak ty teď samozřejmě volají po vládních kompenzacích, dočkají se jich a víme v jaké míře. Včera to také bylo slíbeno, že by nějaká kompenzace měly přijít, pravděpodobně se na nich právě teď pracuje, slíbil už je i pan ministr Havlíček, nicméně zatím nevíme konkrétně. Pravděpodobně se prodlouží program COVID nájemné, takže jim bude odpuštěna část nájemného, nebo také program antivirus a třeba Hospodářská komora volá potom, aby se odložil znovu ještě 3. a 4. vlna elektronické evidence tržeb, takže to by také mohlo pomoct. Tato opatření by měla vést k tomu, že kontakty budou poměrně dramaticky sníženy a že se podaří eliminovat ten nárůst, který tady byl. Co se týká výjimky z tohoto pravidla, tak ta se týká jediných typů restaurací, a to jsou hotelové restaurace, které jsou otevřeny v omezeném režimu pro hotelové hosty a měly by skončit svoji provozní dobu vždy ve 20.00. No a ony zmatky byly také kolem nošení roušek. My probereme detaily také s Tomášem Polákem. Tomáši, nově tedy musíme nosit roušky i na zastávkách veřejné hromadné dopravy a také na nástupištích. Původně to mělo platit až od středy, podobně jako zbytek opatření. Nakonec se ale objevila zpráva, že to je už ode dneška. Co způsobilo ten zmatek? No, to by mě taky zajímalo. Každopádně těch zmatků bylo hned několik. Právě tohle je možná jeden z těch důvodů, proč je včera ta tisková konference a proč nakonec nebyl vůbec ten projev, proto se čekalo až do těch pozdních hodin. Těch zmatků a těch detailů, o kterých vláda jednala, bylo hned několik. Podle našich informací také i k těm zmíněným restauracím, tak právě o nich se jednalo do těch večerních hodin, do hlubokých nočních hodin, ale do těch večerních hodin, protože právě třeba v těch původních návrzích, které jsme my měli k dispozici, o kterých jsme my věděli, že pravděpodobně budou, bylo napsáno, že třeba už restaurace budou otevřené, ale budou otevřené až do 18 hodin, pak bude možnost jenom těch výdejních okének. Jak už teď víme, jak už zaznělo v našem zpravodajství, tak nakonec teda zavřená jsou celý den, pouze možnost těch výdejních okének, plus je navíc ještě zakázaná ta možnost vlastně konzumovat na veřejně přístupných místech alkohol. Přesně tak, pojďme ještě zmínit jednu věc. V poslední době se hodně mluví o tom, že výrazně vzrostl počet nakažených zdravotníků. To chce ministerstvo zdravotnictví a vláda obecně řešit tím, že povolá mediky. Víme, na jakých oddělení a s čím by měli pomáhat? Tak těch mediků by mělo být celkem 2400, budou to medici 4. a 5. ročníků, nebudou to medici těch 6. ročníků, protože ty pomáhali během té první vlny, alespoň podle vlády, a navíc se teď musí připravovat na státnice, které jsou velmi náročné a museli by třeba potom prodlužovat studium. Měl by pomáhat v těch nejvíce zasažených odděleních. Já jsem o tom třeba v soudouchnosti včera natáčel reportáž a některé nemocnice už teďka museli omezovat péči na
třeba ortopedy nebo na chirurgických odděleních nebo vlastně všechny neakutní plánované operace, které vlastně nejsou akutní, na které mohou počkat, tak ty musí odsouvat dál a vlastně o ty pacienty se nemá kdo starat, protože vlastně většina těch zdravotníků se musí přesunout do těch covidových oddělení, anebo jsou nemocné, jsou jich spoustu nakažených podle všech informací České lékařské komory, je až 1000 zdravotníků nakažených koronavirem, další museli zůstat kvůli ošetřovném a kvůli karanténě. No ještě možná dobré zmínit, že vláda přislíbila, že pomůže právě i zdravotníkům tím, že zřídí nějaké spádové školy, které budou teď vzdělávat v rámci vlastně distanční výuky, takže tam budou moct děti chodit prezenčně, tak aby jim ulevila. Přesně tak, vláda včera nařídila hejtmanům určit školy a školní zařízení pro péči o děti zdravotníků, ale nejenom zdravotníků, například i členů bezpečnostních služeb anebo sociálních pracovníků. Ten seznam by kraje měly poslat do dneška. Vysvětluje a dovysvětluje v našem vysílání. Teď Tomáš Polák samozřejmě jistě pracuje na reportáži pro hlavní zprávy. Tomáši, díky, že jsi tu byl. Hezký den ti přeju. Taky děkuji, hezký den.